jsem Potrvánc a vítám vás u dalšího Let's Play Cobra 11. Jdeme opět znovu na případy, den druhý a dáme si snídaně s Charlie. Ups, máš pravdu. Radši pojedeme, jinak by to kafe mohlo vystydnout. Já se omlouvám, byl tam menší výpadek, takže tam nebyl celý rozhovor. Nic se neděje. Jsi si jistý, že to setkání mělo proběhnout na tomhle odpočívadle? Ne. Chceš, abych zavolal Charliemu? Ha, vtipné. Radši zajedeme na další, abychom tu snídani celou neprošvihli. Hehehe.
tu jednou rukou, tak je to strašné. Jen se podívej na tu... snídani. Centrálo, tady Kobra 11. Máme další útok na kamion. Pronásledujeme podezřelého. Jsme to neplánovali, co? Ne. Centrálo, tady Kobra 11. Pošlete sanitku, rychle! Už je na cestě. Co se stalo? Simire, řekni, že to bylo samovznícení. Byli jsme nuceni použít zbraně a... Zbytek si dokážu domyslet. Jo, a pošlete odtahovku. A řekněte lidem z forenzního, ať se připraví. Tak, případ uzavřen, já se s váma loučím a u dalšího let's play. Ahoj.